To je to něco. Tak kdo chce hrát teda? My. Já jim tam zavolám. To kolega nás to je teda rozbitý, to určitě není, to byste měla výhodu. My jsme nějak neprostřelili, když omylem se sednou sami? Ne, nic se nestane, právě že se nemůžete jako zastřelit, to tady musíme zastřelit. Můžete fakt bez hlavě pálit úplně všude. Tak si to užijte. Děkuji. A doufám, že do nás teď vystupíte. Počkej, oni budou stát na hodně nachystaným vyvítám. Když tak buďte radši připraveni. Kdyby náhodou, že? Oni tam budou čekat. Ty vás, stejně. Že budou čekat. No. Ty jo, neschovali se za mě zbavil če. Tak jsme tým. Já se nebudu obětovat. Gentlemani v tomhle. Já se bojím. Prepare to fight. Já serve nějaký taky jdeme. Tady je. Kde to se ty? Počkej, na stop!
jako ještě chytím. Já ti dám. Už jsi na to měla, pěkně se. Tě pomstil. Už nejseš. A ty taky ne, Maruška tě trefila. Já ti dám za roh! Machajte jich vodně! Je po tobě. Co to leze za mnou, ty jo? Jsi tady mou stát, jsme střídačka, potřebuji někomu dát GoPro kameru. Yeah.
pustil mě, ale... Já už zase chci blížit. Cigání, chceš? Počkej! Kameru? No, to... Pohle, nic se nedělá. Tak jsi chtěl. My myslíš, pomůže. Tě si to zaslouží. Počkej, tak mi to zdraží. Jo, je tam, jestli to vyjde, tak je tam krásná sračka s nůžkou, my mezi zrohem. No, jo. Tak jo. Se střelila. No ještě máme jak nevím, nebo to bylo 20 minut? Nebo to bylo... Šle. Zahnáli do kouta to. To je jo, teda. Já tady budu chodit na to, tam to je moc nahoře, ale to je jedno. Má smek dále. Modrý. Já jsem tady kvůli zapomněla na to červené. Dobrý. Jo. Jo, ale dobrý, je to náš týž asi, protože když jdeš plavat a máš na sobě takovou tu šutíčku. A už to zaplý, jo? A stáhneš mu, je to moc utáhlý. Odkaď, kde to je stáhlý? Jako takhle to moc tlačí. Všichni jsme modří zatím, nemáme tady žádný zelený. Aby jsme jdu. Ještě trošku do zlámu, až mám to vůbec. Dobrý, je to dobrý? Yeah!
Kemper! Dajte něco tu! Passou. Ti sei?